Přeji všem krásný den, vítám vás u videa, které se bude věnovat velmi jednoduchému, ale výdělečnému projektu, který vám může vydělávat již od $5, to tomu říkám také jednoduše $5, jinak se tento projekt jmenuje MX RevShare. Je to jednoduchý, časově nenáročný programek, strávíte u toho maximálně 2 minuty času denně. Je tady potřeba odkliknout jenom 10 reklam, což je podmínka. Na základě toho vám tady budou vydělávat balíčky, které zde zakupujete od $5. Určitě si říkáte, takových programků tu je, takových projektů, pojede to chvilku, skončí to, známe to, necháme se zase na něčem nachytat, jdeme dál. Tak, teďka vás musím zastavit, stop, podívejte se totiž tady na tohleto jméno. James Lee Valentine, čili to je autor tohoto projektu, tohoto programku, ten ho vytvořil, ten ho také finančně zajišťuje. Já, když jsem to uviděl, tak jsem se hnedka usmál, vzpomněl jsem si na jeho knížku, kterou jsem asi před 2 rokama četl. Pokud si jeho jméno tady napíšete pouze do vyhledavače, najde vám tady spousta odkazů. Já jsem četl tady tuhle knihu, která se jmenuje Síla mysli. Kdo nečetl, určitě doporučuji přečíst. Po případě si normálně někde stáhněte, přečtěte, stojí to za to. Každopádně teďka se chystám ještě i na jeho druhou knihu, která se jmenuje Síla MLM. Takže z toho je jasný, že James Lee Valentine se zajímá hlavně o internetový biznis a mohu vám říci, že již pěknou řádku let. On osobně je několikanásobný milionář, má spoustu ocenění. Ono se stačí podívat i na ty hlavní stránky, pokud si tady napíšete o zakladateli, no, kliknete na zakladatele, tak vám tady najde okamžitě video, kde ho vidíte přímo naživo, kdy točil tady tohle video přímo k spuštění tomuto projektu. Zde máte o něm informace, čili určitě doporučuji si to opět hodit na Google překladači do češtiny nebo slovenštiny. A zde vlastně již o něm vše máte také napsané. Tady vidíte, že už začal vydávat knihy dokonce v roce 1996 a je autorem více než 60 knih. A jeho knihy byly vydány více než v 15 zemích po celém světě. Brazílie, Indie, Saudská Arábie, Bělorusko, Malajsie, Ukrajina, Filipíny, Rusko, Česká republika, Velká Británie a tak dále. Takže opravdu je to člověk, který umí dělat biznis. Máme zde záruku, že tento projekt opravdu neskončí za chvilku, protože sám ten člověk o sobě je hodně bohatý, má zkušenosti, vedl několik seminářů, má také několik takových funkčních programů, ale to jsou takové ty složitější programy, kde právě třeba to síťového marketingu a on se právě rozhodl teďka udělat něco jednoduššího, což je právě tenhle ten program, čili po vzoru třeba trafiku se rozhodl udělat svůj vlastní takový MX RevShare, čili je to taková jednoduchá klikačka, spojená vlastně i s nákupem těch reklamních balíčků, čili můžete si zde dávat svou inzerci, reklamu, která vám bude názorňována ne pouze na těchto stránkách, ale vlastně na těch jeho dalších stránkách, které on propaguje v dalších projektech, takže máte tady zajištěnou sledovanost té vaší reklamy. Můžete si tu reklamu tady dát, nemusíte. Důležité je tady mít těch 10 reklam denně odkliknutých a pak z toho máte výdělek. Určitě doporučuji si projít vše o James Lee Valentinovi. Je to člověk, který inspiruje spoustu lidí, dokonce i známých osobností, kteří chodí na jeho semináře, zná se opravdu i s celebritama, taky co by se neznal, když je milionář, jo? Takže on si je zve i k sobě domů a myslím si, že opravdu s tímto člověkem, s tímto projektem budeme spokojení, že nebude tento projekt trvat jenom chvilku, ale řadu let. Tak a teďka pojďme se podívat na ten samotný programek, abyste věděli, jak se tam zaregistrovat, co vlastně všechno tento programek obnáší. Jak už jsem říkal, je to velmi jednoduché. Když vám projdu registraci, tak tady máte otázky a odpovědi, čili stačí to rozkliknout a na vše je zde odpovězeno. Takže já jsem si to samozřejmě hodil v Google do češtiny. Jinak, co jsem teďka četl, tak stránky se připravují i do češtiny. Zatím teda jedou ve 4 jazycích
ale přibude tady i čeština, protože u nás vydává knížky, když je tady o něho zájem, tak bude tento programek i v češtině, takže paráda. Tak, pojďme se teda podívat. Je zde možnost 4 výdělků, není to žádný hyb, ponzi ani pyramida, je to všechno legální, to on by si ani nemohl dovolit. Tak já si to vezmu takový výběr akorát, čili je zde možnost vydělávat ze 3 balíčků. Jeden stojí $5, druhý $25, třetí $50. Tam se můžeme postupně dopracovat těch 5 investicemi. Každopádně je zde i možnost, a to 100% provize z prokliku lidí pod váma, čili pokud to budete dál doporučovat, což ale samozřejmě nemusíte, protože to vhodné i pro samotáře, můžete vydělávat z těch svých balíčků, ale pokud chcete projekt doporučovat, tak máte 100% zisk jejich prokliků, čili tady to máte krásně ukázané, že pokud třeba máte 10 doporučení a ti si každý den odkliknou, tak máte z nich $30. Pokud máte těch 10 doporučení za ten rok, co to budou pravidelně odklikávat, máte $365. Pokud budeme mít třeba těch doporučení 500, tak máte $1500 a za rok vám to klidně udělá i $18 000. On to nemá nějak žádným množstvím omezený, má to všechno pěkně spuštěný tak, jak to má být, čili já si myslím, že tohleto, pokud budete projekt doporučovat dále, má určitě význam a tady opravdu i o těch $5 můžete si koupit ten balíček za těch $5 a můžete doporučovat a můžete i z těch $5 vydělat opravdu velmi zajímavé penízky, pokud to teda budete šířit dál. Pokud pojedete jako samotáři, tak v tom případě samozřejmě doporučuji si ty balíčky dokupovat z reinvestic. Tak, pojďme se ještě podívat na ty samotné balíčky. Ty máme znázorněné hnedka na hlavní stránce, tady jako je krátké video, takže jestli chcete, můžete se na něho podívat. A balíčky vlastně jsou zde, čili jsou zde 3, jak už jsem říkal, jeden v hodnotě $5, druhý $25, třetí $50. Ten balíček první vám vydělá 5 pare, ten za těch $25 vám vydělá 27 pare a ten v hodnotě $50 $55. Tak, tady je omezení, čili počet reklam, pokud máte balíček za $5, můžete si sem dát 1000 bannerových reklam a 100 písemných, můžete mít maximálně 100 balíčků a maximální výdělek, vlastně z těch $5 je tady $550. Pak můžete samozřejmě si zakoupit balíček vyšší, za $25 zde máte 5000 bannerů, 500 písemných reklam, můžete mít maxálně 500 balíčků a můžete zde mít maximální výdělek $13 750. Pokud si zakoupíte teda ten větší balíček, tak zde již máte 10 000 prokliků na banerech, 1000 písemných reklam a nemáte zde nic omezeného. Takže záleží na vás, jak pojedete, jestli po 5, po 25, po 50, já teda určitě si teďka koupím balíček za těch 25 a následně si reinvesticemi budu dokupovat vyšší za těch 25 nebo za těch 50. Určitě to bude zajímavé. Zatím teda fungují peněženky Paiza, SalitrusPay, Perfect Money a OKPay. Budou se určitě přidávat další, protože jak už jsem říkal, ten programek jede chvilku od 1.11. Dneska je 18.11. takže vidíte, že i za tu chvilku se tady zaregistrovalo přes 4425 lidí. Takže o programek začíná být zájem. Tady vidíte, kolik zatím nainvestováno a hodnocení. Tak, máte zde další informace, určitě můžete prostudovat. My se každopádně podíváme ještě na otázky a odpovědi, než si ukážeme samotnou registraci a zakoupení balíčku. Tak, tohle jsme už prošli. Tady to se mi právě hrozně moc líbí, že tady máte možnost i 100% provize z prokliků. Tak, teď samozřejmě, protože James Valentine nemá rád podvodníky, tak je zde, což mnoho lidí asi zklame, možnost pouze jedné registrace z jedné IP adresy, takže můžete mít pouze jednu registraci z jedné IP adresy z jednoho e-mailu. Jo, proč? Protože má v minulosti špatné zkušenosti s lidma, kteří vlastně se snažili vždycky podvodem nějak s ním vytáhnout peníze, kazili mu ty projekty, takže on je pak musel blokovat, ne ty projekty samozřejmě, ale ty lidi.
ty projekty mu jinak šlapou stále dál a dál. Tak, máte tady další dotazy, čili výplata, minimální částka výplatě je od $5. Tady vidíme, že zatím přijímá Paizu, Salitrus Pi, Perfect Money. Výběry jsou zpracovávány do 24 hodin. Výplatu můžete zažádat několikrát i za den, tam není žádný problém. A to je asi tak všechno tady, co bych vám k tomu chtěla říci. Tady ještě vlastně teda, že je nutno odkliknout těch 10 reklam denně. Tak, pojďme teda na registraci. Tak, registrace je velmi jednoduchá. Stačí kliknout na link, který vám poslal váš sponzor nebo známý. A následně se vám zobrazí ta hlavní stránka. Zde kliknete na registrace. Pokud se pak již budete přihlašovat, tak se kliká na login. Takže my se budeme registrovat. Kliknu na registrace. A zobrazí se mě registrační formulář. Zde napíšeme jméno, příjmení, přezdívku, e-mail, heslo, znovu vaše heslo. Zde vypíšete peněženky, na které budete vybírat nebo které vkládáte. A zde vidíte jméno svého sponzora. Poté opíšete CAPTCHA kód, potvrdíte podmínky a dáte registrace. Takže já to jdu vyplnit. Tak, skok v čase, vše vyplněno. Tady se vám vždycky znázorní síla toho hesla, čili zase určitě doporučuji dávat velké malé písmena, případně číslice. Peněženky nemusíte mít vyplněné všechny, stačí pouze jedna. Ale já jsem tam napsal všechno, takže opíše se CAPTCHA kód, odsouhlasíme podmínky, dáme registrovat. Pokud všechno bude v pořádku, tak registrace úspěšně proběhne. Což se tak stalo, takže teďka se můžeme již přihlásit, jdeme teda na login a přihlásíme se svou přezdívkou, takže má je Certainty, takže pokud se budete pode mě registrovat, tak se vám pak tam budu ukazovat jako sponzor a nyní si zadám heslo, kliknu na přihlášení a zobrazí se mi teda kancelář. Pokud vám nastočí reklama, tak musíte počkat 20 sekund, tady má takovou časomíru. Čili to je už placená reklama tady, která vlastně nám vydělává penízky. A jak tady zmizí, tak tady si tu klikneme ten křížek a jsme teda ve své kanceláři. Tak, co vidíme v kanceláři? Hlavně tady vidíme svůj registrační link, který jak vidíte, ale není aktivní. Čili pokud nemáte zakoupený ten balíček aspoň za těch $5, tak je vám k ničemu. Nemůžete ten projekt dále doporučovat. Je vám vlastně celý ten program ničemu, protože musíte zde mít opravdu aspoň tu investici $5 a tam a pak se již pohybovat dále. Tady vidíte časomíru, vždycky tady v té časomíře musíte odsurfovat těch 10 reklam. Tady máte facebookovou skupinu, čili se můžete přihlásit do oficiální skupiny a pojďme si teda ukázat, jak se vkládají penízky do projektu. Takže tady vidíte, že mám account balance 0, čili jdu na vložit peníze. Já si sem teda budu vkládat $25. Pak časem určitě i více, záleží opravdu jenom na vás, kolik si sem chcete vložit, takže můžete začít klidně od těch $5, já teda si dám 25. Tady vidíte, že si to ještě připočte 5% procesor, čili si vyberu odkud si vkládat, takže já si dám Salitrus Pi, dám přidat. Tak teď mě to mělo přesměrovat pomalu na peněženku Salitrus Pi. Takže vidím tady, že mám potvrdit nákup, takže potvrdím. A teď vás to samozřejmě přesměruje na tu peněženku, kterou tam máte. V mém případě Salitrus Pi, takže už jenom vyplním přihlašovací údaje do peněženky. A i hned po přihlášení mi to sem přihodilo. Takže vidím, že budu platit teda i s tím poplatkem 26,25. Kolik mám teda na peněžence. Odkliknu si tady, že si zakupuju produkt. Vložím si sem ověřovací heslo, potvrdím nákup. Každá peněženka tam má samozřejmě jinak, jo, takže toto je, jak to vypadá u Salitrus Pi. Tak vidím, že zaplaceno a můžu se teda vrátit do svého účtu. Tak paráda, penízky připsaný a my si teda můžeme zakoupit balíček. Čili buď si teďka vlastně můžu zakoupit 5 balíčků po 5, anebo jeden balíček za 25, tak já určitě si koupím za těch 25.
Nákup můžete balíčku provést zde, kliknete na Add Balance, anebo můžete i zde, kliknete na Koupit. Čili je to úplně jedno, na co kliknete, jestli tady nebo tam. Každopádně se vám zobrazí tahleta stránka, kde tady si vyberete metodu, čili opět můžete zde nakupovat přímo přes peněženku, anebo já už mám penízky v balance, takže já si tady zaškrtnu Mine Balance. Tady si zaškrtnu jaký chci balíček, takže mini je ten za těch $5, medium je za těch 25 a milionář je za těch $50, takže já si vyberu medium a dám nákup. Tak vidíme, že balíček byl zakoupený. Pokud se podívám do kanceláře, tak vidím, že penízky zmizely, ovšem tady mám jeden balíček za 25, tady mám napsané, že můžu použít 5000 pro kliku na banery, čili můžu si sem vložit svou vlastní reklamu a tady mám 500 na písemnou reklamu. Takže parádička, teďka je teda potřeba si surfovat těch svých 10 reklam, aby vám to začalo vydělávat. Reklam můžete spustit zde, nebo zde, to je úplně jedno, ale tady vidíte pěkně počítadlo, takže jedeme, banery si odklikáme, takže klasicky klikneme na banner, 30 sekund, zobrazí se nám tady reklama, počkáme, až skončí časomíra, tady vidíte, že nám to jede pěkně, počkáme, až nám to dojede do konce. A jakmile to dojede, tak se nám ukáže, že je to všechno v pořádku, klikneme na Close. Tak, můžeme kliknout na další reklamu. Čili takhle si odklikáme všech těch 10 reklam. Tady je vidět, že máme odkliklou 1 z 10, takže se nám to tady počítá. Takže paráda. Za chvilku to máme teda odklikané. Já tady nebudu klikat všech 10 reklam. Já si samozřejmě posunu zase v čase. Jenom si ukážeme, jak dojede tady ta druhá reklama. To bylo zcela jasný. Jo, naskočí, kliknu, tu na další a vidíte, už tady mám 2 z 10. Takže až tady mám mít 10, tak mám splněno. Tak, sjíždím zrovna 10. reklamu. Tady vidíte, že zrovna tady taky dobrá stránka. Tak, potvrdím. A nyní se teda vrátím do kanceláře. Stačí tady kliknout pouze na dashboard, čili kancelář. Tak, podíváme si, se mám všechno klikané. Vidíte, že na dnešek mám splněno. Surfováno 11 reklam. Jinak ta odměna vždycky z těch balíčků se vám bude načítat o 24 hodin zpětně, jo? Takže se nelekejte, že se vám nenačte hned. Vždycky to je tady o jeden den posunutý, je to zase kvůli těm podvodníkům, aby si nemohli pak vybírat penízky nějak předčasně. Jinak je tady možnost si i přilepšit, pokud tady kliknete na Surf PTC Ads, tak to jsou placené přímo reklamy, čili za ně dostanete zaplaceno, tady vždycky vidíte, jak ta reklama dlouho trvá. Tady máte částku, kterou za ně dostanete, čili pokud na to stačí kliknout, opět vám tady poběží časomíra, čili počkáte, až vám to tady všechno uběhne. A jakmile to teda dojde do konce, tak tady se vám ukáže, že vám byla načtena odměna. Máte kliknout zde, takže na to kliknu. Podívám se teda, nebo ještě si rozkliknu tady jednu reklamu. Je to jasný, čili zase počkám. Zase nám to tady jede, čili můžete se mezi tím na to podívat, o čem to je. Tady pak vlastně si můžete i zaplatit reklamu, můžete ji mít tady znázorněnou. Co si myslím, bude časem opravdu asi využívat hodně lidí, jak se tohle rozběhne, protože na mě to působí docela pěkným dojmem. Takže potvrdím. Rozkliknu si teda ještě další. Aby to bylo jasné. Tak vidím, zase peníze načteny. Takže vždycky, když se vám to načte, tak tady se vám to ukáže žlutým, že ty odměny byly připsané. Čili teď, když se vrátím do dashboard, tak tady pro změnu se zase ta odměna načítá i hned. Jo, máte to vlastně zde, zatímco zase z toho samotného balíčku se vám vždycky načte ta odměna
ten další den. Tak, kdy plnit úlohy, čili opět tady vám běží ta časomíra, čili vím, že za nějakých 5 hodin 43 minut tady naskočí další 24 hodin a během těch 24 hodin je potřeba si zase tady splnit těch 10 reklam. Tak co dál, aby to bylo kompletní? Výběr se provádí zde od $5, to už jsme si říkali, člověk máte $5, můžete provést kdykoliv výběr. Opět si vyberete, kolik chcete vybrat, kam, bez problému, nízký se odesílají, chodí. Další věc, co tu je, co vás zajímá určitě, tak pokud si sem chcete přidat nějakou bannerovou reklamu nebo textovou reklamu, provádí se to zde. Podle toho vašeho balíčku, jaký máte teda počet těch prokliků, čili pokud si vložit banner, kliknu si na přidat banner, zde se dává adresa banneru, zde se dává váš referenční link do daného projektu, který chcete propagovat. Tady si vyberete velikost toho banneru a tady kolik chcete dávat prokliků, takže já si tady dám třeba reklamu na Caribbean Bridge, takže dáme 2500 prokliků, tady si dám adresu banneru, takže mám samozřejmě připravenou a tady je registrační link. Ten si vždycky najdete v tom dalším projektu, který chcete propagovat, jo? Čili já ho třeba tady v Caribbean Bridge mám zde, takže ten si teďka vložím sem. Zkontroluji si, jestli to má všechno v pořádku, čili velikost banneru sedí, adresa v pořádku, kliknu na přidat. Tak vidíme, že reklama byla přidána, tady si mi to odečetlo, teď mě vlastně poběží bez problému v těch projektech. Takže takhle se přidávají bannerové reklamy. Můžete teda zcela bez problému šířit dál nějaké další projekty, registrovat lidi. Můžete, nemusíte, není to podmínkou. Tak, to by bylo asi už opravdu všechno, jinak ty své registrační linky najdete pak zde, je jich více, čili můžete používat linky. Takový ten univerzální, tady máte anglicky, německy, polsky, maďarsky, čili ta stránka se jim zobrazí přímo v té jejich mateřštině, za chvilku tady přibírají čeština, což bude super. A to by bylo asi pro tuto chvíli vše. Tady máte jinak bannery, které můžete propagovat, třeba v jiných projektech, programech. Já tomuhle opravdu věřím, že to pofrčí dlouho, protože je to jednoduchý, vypadá to fajn. Tady ty provize zase těch balíčků nejsou tak přehnané, každopádně hodně tady záleží na tom méně, na tom tvůrci tohoto projektu. A já si osobně myslím, že jméno Jace Lee Valentine tomuhle projektu dává opravdu serióznost, protože je to člověk, který už něco dokázal, je to člověk, který má peníze, takže nemá důvod nějakým způsobem okrádat lidi. Myslím si, že si to nemůže ani dovolit, že by si zkazil jméno, jezdí po různých seminářích, přednáší, zná se osobně s různýma celebritama, takže vidíte tady dokonce i s Donaldem Trumpem, tak si myslím, že mu to opravdu nestojí za tu ostudu, aby nějakým způsobem pak ten projekt končoval a mizel s nějakýma našima dolarama. To určitě nemá zapotřebí. Ale jak se stále opakuji, určitě si o něm všechno přečtěte, podívejte, nastudujte, vidíte, že tady na něho lidi pijou chválu, dokonce i z České republiky. Připomínám teda, stránky budou v nejbližší době i v češtině, což bude super, takže o to snadněji pak vlastně všechno také tady pojede a budou se do toho přihlašovat lidi. Tak, co ještě více říci k tomuhle, čili do základní kanceláře, už jsme si asi tady všechno ukázali. Tady je teda ta oficiální skupina na Facebooku, jinak už je samozřejmě i československá skupina na Facebooku, stačí si tady napsat jenom MX Surfshark. Vidíte, tady je odkaz na československou skupinu, to je na polskou, čili vidíte, že těch členů ještě nikde moc není. Je to opravdu jenom chvilku, takže určitě využijte toho začátku, přihlaste se, zaregistrujte, zkuste, klikávejte si reklamy, vydělávejte. Takže z mé strany asi pro tuto chvíli vše.
Já vám moc děkuji za pozornost, věřím, že se vám projekt líbí stejně jako mě, nebo projekt Programek, protože to žádný projekt není zde potřeba nic velice dělat, prostě si odklikáte těch svých 10 reklam denně z pár minutek, začněte klidně od těch $5, časem si dokupujte, tento projekt bude dlouhodobý, tomu pevně věřím, tady nemáte co zkazit, takže nastudujte, zaregistrujte se, kupte si balíček, jeďte jako samotáři, anebo doporučujte, záleží to jenom na vás. Já každopádně s tímto programkem jsem spokojený, že jsem na něho narazil, věřím, že opravdu poběží dlouhé léta, stejně tak jako jiné projekty a programy, které tento pán James Lee Valentines vymyslel. Tak díky za pozornost, určitě si projděte celý projekt, nastudujte, podívejte se na videa, pročtěte si vše potřebné a když nebudete vědět, tak určitě se zeptejte ve skupině na Facebooku, připomínám odkaz na skupinu, dávám pod tohleto video do textové části, stejně tak tam bude umístěný i registrační link do tohoto velmi zajímavého programu. Tak to už je opravdu vše, já vám moc děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u dalšího videa. Nashledanou.